Zvukový průvod na nový rok s kachní rodinou. Zvukový průvod na nový rok je tady dnes vře. Ozývají se jemné zvuky, rýt, leskněte a poklepejte. Pojďte se šromáždit před, vítáme radost z brosu nový rok. Jedno malé tlesknutí v ranním světle, jen ze drobné krůčky se cítí teplé a správné. Ťuk, ťuk prstů na lesklé cestě, začínají hrát naše zvuky chůze. Tleskněte, tleskejte, kráčejte spolu, malé rytmy se stávají naší písní. Pohybujte se společně, pomalu a upřímně, nový rok kráčí se mnou a s tebou dres. Třesoucí se s jemným jásotem, na track xylofon zpívá jasně a čistě. Vece noví přátelé se usmívají a seřazují se. Mnoho srdcí, jeden šťastný okamžik a třeste se a hrajte si bok po boku. Hudba roste jako přátelé, dorazíme, více sdílíme, více radosti nacházíme. Jeden sladký rytmus, mnoho myslí, posloucháme pozorně, tiše a pomalu, snejdi rytmus, nech ho plynout, vře pod světly tleskáme a jásáme. Zvukový průvod říká ahoj nový rok. Společně teď slyšte zvuk, harmonie všude kolem dali. Klidná a šťastná, jasná a pravdivá, tato novoroční píseň jsme já a ty. Poslouchejte, vnímejte rytmus uvnitř, každý zvuk má prostor k jízdě, malý nebo velký, rychlý nebo pomalý. Všechny naše hlasy mu pomáhají růst. A tleskejte, s námi nestyďte se,